Krásný den, přejeme vám všem. Já s velkou radostí vítám ve studiu Daniela Fialu. Ahoj, Dané, buď u nás vítán. Ahoj, Alžbětko. Prosím tě, ty s nám přivezl nové věci, nové produkty, ale hlavně máš pro nás spoustu novinek. A proto jsme se tady sešli. Já se na to moc těším. Zabací. Protože tvá medicína má obrovské úspěchy. Hmm, hmm. A nejenom u nás tady okolo. Já jsem za to moc rád. Já mám čerstvý zážitky z Číny. Mm -hmm. Je to asi měsíc dozadu, zhruba, co jsem se vrátil. Opět z dlouhé návštěvy. A bylo to jako velmi zajímavé, protože ty podměty za tu dobu, co jsem tu nebyl, bylo jich několik, takže jsme si udělali zase výlet do Číny. A musím říct, že jsme přivezli nové věci, nové produkty a mám zase nový odpovědi na spoustu otázek našich zákazníků. Začneme těma produktama, mm -hmm. jakože nové bylinky a nové houby? Na základě poptávky, co nám chodilo od lidí, protože chtěli vyzkoušet vlastně ty extrakty a mají alergii mm -hmm. třeba na včelí pil, tak jsme začali dělat nově čokoládu. tady to vlastně, co je. To znamená, že už ty extrakty neděláme v medu, ale v čokoládě. Jo. K tomu ještě v čokoládě, v medu i v čokoládě. V medu i čokoládě je to vlastně nový produkt, kde jsem potkal jednu paní, která má velkou čokoládovnu. V táboře a v Praze. Ona má teda speciální čokoládu, je to čokoláda bean to beer, To znamená, mm -hmm. že to je až od mm -hmm. bobů až po kostičů čokolády, je to ruční výroba. Ta čokoláda je velmi kvalitní a to se nám jako hodně líbilo. Ona má takovou menší firmu, není to nějaká velká, masivní výroba, dělá to fakt poctivě a právě s ní jsme začali spolupracovat a v podstatě ty extrakty jsme začali dávat ne do medu, ale do ty čokolády, právě pro ty lidi, co mají. Alergie na včelí výrobky, anebo nemají rádi med, anebo hodně cestují a nechtějí sebou tahat tu v toho medu. Takže tak to vypadá. Ano. Ta jedna kostička má to 4 gramy a tady ta kostička obsahuje to samé množství extraktu, jako když si dá člověk jednu lžičku toho medu. Mm -hmm. jo? Takže jedna dávka denní. Jedna denní dávka, mm -hmm. je jich tam 30 v té krabičce a uh, myslím, že to je takový velmi pohodlný a je to i chutný. Je to teda horská čokoláda, je to kvůli tomu, že. Právě tam není ta laktóza. A to doporučení zase stejný. Nesmí to děti do tří let, kojící matky, těhotné ženy a ještě lidi, co mají transplantovaný orgány, protože ty houby zvedají hodně imunitu. A právě tady ty lidi, co mají orgán transplantovaný, tak naopak si tu imunitu snižují. Mm -hmm. Takže to je vlastně jediné omezení, na tom může dokoliv. Mm -hmm. A tady to provedení máme jak v, v produktu Extra, co jsou ty houby tak i v produktu Vital, což jsou vlastně byliny. Tohle je hodně hovský teda. Js to pokutnávala, že jo? No, já jsem Napáčením. to pokutnala a tak jsem se do toho tak hezky šklebila. No, já to ten Ale pelňek... no, je to zdravý a to je důležitý. Je to zdravý, jo. Ne, ne každá věc je zdravá, je dobrá, ale řekl že ten med je jako hodně dobrý. Tam jsme udělali taky velkou změnu u toho medu, mm -hmm. protože volali zákazníci, že se jim láme lžička, hodně dřevěné lžičky. A báli se tam dávat kou, že jo, protože do medu by mělo jít, jít dřevo. Takže jsme nově začali dělat pastovaný med. To znamená, že ten včela, když vlastně vyrábí ten med, tak je tam taková speciální technologie té výroby. Mm. Ta výroba je delší, je složitější, že on vlastně tím mícháním rozbije ty krystalky toho medu, toho cukru, a ten med dnes bude mít stále stejnou konzistenci. To je jo? To je jedna výhoda. druhá výhoda, že ten extrakt v tom medu je takový homogenní. že to je všude stejně. Takhle to vypadá. Můžu ukázat i. Určitě. Já to otevřu. Koukám, že už si asi tady ochutnala, že jo? No to víš, jo. víš, jak se zjedevá. Že Ale když to tady jako zkusím nabrat, tak je vidět, že je to jak pasta. Mm -hmm. jo? že, to, že to není stukrnatělý. A výhoda je ta, že ten medu je také vždycky. Srovnávala jsem to s tím prvním medem, to se nedá vůbec. To je mnohem, mnohem silnější. Koncentrovanější. No, no, je to tak, ale plno lidí, my jsme to jako začali dělat teprve nedávno, si to hrozně chválí tu chuť. Že, to, jako, že tam v podstatě nesítí už vůbec ty houby. A říkají nám lidi, že to chutná jako kakao v medu. Takže mm -hmm. to je i dobrý. No to jo. Zdravý a dobrý, to je dobrá kombinace. No to je výborná kombinace. tohle to jsme vlastně začali dělat i v tom Vitalu, že i ten Vital, co jsou vlastně ty bylinky, tam je kurkuma, že černý mm -hmm. bez, a peliněk, tak to taky děláme vlastně e, z toho pastovaného medu, takže oba dva ty medy jsou e, je lepší užívání, jednodušší. Jo? Ještě to mám jeden produkt, co jsem sem dones, a to je vlastně takový dárkový balíček, kdyby nechtěl udělat radost e, někomu blízkému, nebo na Vánoce, nebo na narozeniny, ne? cokoliv, výročí, to jedno, tak tam jsou vlastně e, všechny tři medy, nebo ty výrobky, je tam Optimal, Extra a Vital, a vypadá to takhle. Zkusím to otevřít. Dnes to bude vidět. A je to takový jako degustační balíček, jako dárkový balení, To je vlastně na měsíc. Takový balíček zdraví. Uh -huh. Uh -huh. A docela bych řekl, že se to i hodně prodalo, že si to lidi docela oblíbili. Bylo to původně balíček, který byl určený jenom jako vánoční balíček, ale i po Vánocích volalo spoustu lidí, jestli by mohli ještě znovu ty balíčky objednávat. Takže jsme u toho zůstali a zůstane to jako celoroční produkt. Mm -hmm. Jo. Takže to je, co se týče jak takových základních novinek k tomu produktu. A k té Číně. Byl jsem, je to asi dozadu, to, to jsem byl v Číně, byl jsem tam teda poprvé v zimě. Minula jsem to říkal, že když jsem tam byl v létě, že to bylo šílený časový posun a hrozný teplo. A teď, když jsem tam byl, časový posun je stejný, tak tam má hrozná zima. Ale nemyslím to tak, jako že by byla zima venku, jo, já jsem na zimu zvyklý, ale e, moje kamarádka Danča, která tam jako, žila v Šanghaji, říkala, připrav se na to, že tam je velká zima, ona tam dělala modeling, a já jsem si říkal, tak jako zima, kde jako zima? Zimu znám, jo, ale tam je ta nejvyšší, že tam se nikdy netopí. Netopí se ve veřejných prostorách, netopí se v restauracích netopí se na recepcích, na chodbách, ve fabrikách, v, v zasedačkách, v místnostech, kde jsme vlastně měli to jednání. Takže tam byla hrozná zima. Jako fakt hrozná. A když člověk se den v zimě, tak potom jako už je to nepříjemný. Jediný místo, kde jsme se ořívali, bylo auto. Při těch jako přesunech. Jo. To se nedokáže nám představit. A zeptá se se, proč netopí? Oni tam nemají topení vůbec. Já... Ale mají tam zimy jako my. A stejně dlouhý zimy stejně je to, je to podobný, vlastně podobný pásmo, se dá říct, ale nevím. nevím Oni ti to nevysvětlil, proč si nezatopí, proč si nepořízou topení. Oni jsou tak asi. Zpodzivý. Jako, jako bylo to zvláštní, protože i v restauracích, když chodil číšní, tak měl půl zimní bundu, všichni tam seděli v zimních bundách a bylo to taky jako nepříjemný. Až jako těšili jsme se potom, až na, na hotel přijdeme, protože na hotelu teda naštěstí na pokoji se topilo, jo to bych jako už nepřežil, ale tady v tom ohledu to bylo velmi náročné teda. Takže až příště do Číny, tak buď to na jaře nebo na podzim. Léta jsou tam hrozný a zimy taky, Přič, že jako, co se jako, podmínek. Já se nedokážu ne. představit, že bych pracovala třeba venku by bylo minus 10 a v práci by se netopil. Já taky na to je zajímavé, že teď, když jsme projížděli, jako jsem si jako víc všímal, když jsme byli v Šanghaji, jako druhý největší město na světě, že mi překvapilo, že tam jako ty Číňani moc nejsou. Jo? Já bych si představoval, jako, že tam bude hustý provoz, na chodníkách bude spoustu Číňanů, na přechodech, v obchodákách. A jako málo, velmi málo. Já jsem se ptal jako to byli kamaráda, kde vlastně ty lidi jsou, když jsme tak lidnatý jako město a stát, tak mi bylo řečeno, že jsou furt v práci, hmm. tam se furt pracuje teda. A zajímavé, že i u dětí, když jsme šli večer ze stavu domů, tak se otevřeli dveře, byla už tmá, bylo 9 večer, a vyšly děti, jako, ne studenti, děti ze školy. Jo. Říkám, pro co tady chodíte do školy, od kolika do kolika. A on mi říkal, jako, že tam je škola nevím, v 7, v 8 ráno až do večera. Do 7, do 8, někdy do 9. Takže jako zajímavý. Není to úplně země, kde bychom jako chtěli asi vyrůstat. Říkal jsi si Zlatá Evropa, viď? No, no. Mm -hmm. A to ještě jsme měli jako jeden zážitek, kdy jsme jako už byli hodně unavený, a tam je ta negramotnost velká, jo? oni tam neumí moc jako anglicky. A co tam teda dělají celý den od sedmi do sedmi do večera? To, to můžou přece se vrhnout i na angličtinu. Ne, angličtinu právě moc nepodporují, což je jako velká škoda. Byli jsme na jiné restauraci, kde neuměl číšník anglicky, prodavačka anglicky, ten barman anglicky, nikdo vlastně tam měl anglicky. Dostali jsme jídelní lístek všechno bylo v, čín, v čínských znacích, takže nebyl tam ani obrázek. A my jsme jako zkoušeli třeba chicken, že bychom dali, nebo rice, jako rýži, nebo něco. A nerozuměli prostě nula. Nic. Tak jsme prostě řekli, tak jako, jako, jsme ukázali na ten jídelní místek, tak si dáme to, to, tohleto. Nebyl tam ani internet, jako, že bych si třeba stáhl nějaké jsou aplikace, kdy si jako můžu vyfotit text v mi to přeloží. Tam Wi-Fi vůbec neměli, nebo nám asi nerozuměli, že jsme Wi-Fi, protože říkali furt na všechno ne. A přiš, co nám to objednali, přiš, objednali jsme si žábu. Jako, při, donesli nám žábu, ale ne jako žabí stehinka, jako třeba to se dá i u nás dneska jako jíst. Ale oni vzali žábu, naštěstí aspoň teda vykuchali, vzali ji celou do strouhanky a hodili na pánev. Jako. Takže to, to vypadalo jak žába. Měli jsme hrozný hlad, takže jsme to jako okousali, jsme tu žábu, ale jako hrozný. Takže takové zážitky, jenom jsem odbočil teďka. Ale uh, co se týče extraktů dřevokazných hůb, tak uh, mě velmi nadchla poslední dobou brokolice. Nevím, jestli víš o tom, že se dá jíst i extrakt z brokolice. Ne, ze semínek nebo no. z té kadeře zelený nebo z čeho? Ze semínek. Je to ze semen. Mm -hmm. Tam je aktivní látka, která se jmenuje sulforafan. Mm -hmm. A mě to zaujalo z jednoho důvodu, že jak, volá, jak nám volá spoustu lidí do firmy, a řeší s náma různé jejich problémy, tak v e, poslední době přibývalo hodně problémů jako e, s nervovým systémem, e, s Parkinson, ISAM a takovýhle věci. A obecně se ví, že mozek má takzvanou HEB bariéru. To je bariéra e, z toho důvodu, že moz, do mozku se jen tak něco nedostane skrz řečiště. Ten mozek mm -hmm. se chrání. On mm -hmm. si z našeho krmí řečiště vezme jenom to, co potřebuje pro své přežití, tak řeknu, nějaký látky. Ale to říkají i lékaři, když člověku píchnou třeba něco do žíly, tak je problém to dopravit až do mozku. A právě jsou studie a jsou i potvrzené věci, že ta brokolice nebo extrakt z brokolice dokáže proniknout přes tuto bariéru a dostat se až do mozku. Z toho důvodu jsme teda objednali ty extrakty, nebo jsme naštívili fabriku, která vyrábí ty extrakty z brokolice. Velmi se mi to líbilo, protože ta brokolice nebo ty extrakty mají jako velmi příznivý účinky pro naše tělo. Je to dobrý na celý nervový systém, je to na podporu třeba synapsí v mozku, což znamená, že to zlepšuje kognitivní funkce, mluvení, mm -hmm. pohyb, zrak, takovýhle věci. Já jsem to přivez, už proběhly vlastně testy a připravím nový produkt, kde budou vlastně k těm extraktům zub přidaný i extrakty z brokolice. Ten produkt se jmenuje Extra Plus, takže taková jako novinka. Další věc, co, co mě nadchla, tak jsme byli v jedné fabrice. To byla spíš taková náhoda, improvizace, když už jsme tam byli v Číně. A to nám říkal ten můj kamarád, že to byla firma, která vyráběla nábytek z bambusu. Mm -hmm. Jo, jako stoly, nějak jako ratan to vypadá podobný, stoly, židle a skříně. A ten majitel před pěti lety tam měl návštěvu a on vydlabával vlastně ty vnitřky toho bambusu a byla tam taková velká hromada, všiml že tam je vlastně ten odpad v vozovkách a on říká, proč to jako vyhazuješ? Když to má léčebné účinky, tady ty věci. Tak si jako slovo dalo slovo, že se o tom povídat a dneska už ta fabrika nedělá prakticky vůbec nábytek a vyrábí extrakty z bambusu. Měli tam krásnou prezentaci, ta firma byla obrovská, jsme ji procházeli, viděli jsme ty technologie a, a tak dále. A ten bambus právě, nebo ty extrakty jsou dobrý na čištění cev, Oni nám tam pouštěli krásnou prezentaci, že v našem těle žílice víte, to se zanáší celý život, a tedy ty extrakty dokážou perfektně vyčistit. Takže to se mi jako velmi líbilo. Takže zase zavádíte ještě extrakty z bambusu? Chceme, jako mm -hmm. je to v plenkách, ještě jak se říká, mm -hmm. je to na začátku, protože my musíme nejdřív projít veškerým tím kolečkem byrokratickým, schválením, ale chtěl bych jako mít nějaký prv na to, na, na to čištění cév. jo. A extrakt jsem dovést, mám ho tam, ale jako připravujeme něco, něco podobného, něco takového. No to už se těšíme, Zedel. Hmm. Takže to bylo velmi zajímavé a ještě důležitá věc, těch doplňků na trhu je spousty. My těch zákazníků máme už taky dneska hodně a tady se nás třeba lidi, v čem jste jiný, nebo v čem jsou ty extrakty, vyvozíte tam extrakty z rejši a čaga, hlíva ústřičná, cordyceps. A hodně výrobců, jako uvádí dneska na obal, že to má takovou a takovou, a takovou účinnost. Ta účinnost se určuje dneska třeba, dejme tomu, od 20% do 50, 50 strop. A tato procentování účinnost nám říká, kolik je tam procent polysacharidů. Ty polysacharidy obsahují právě beta glukány, to jsou ty hlavní látky, které nám pomáhají zvyšovat tu imunitu. Říká se, že beta glukán je taková potrava pro makrofágy. A makrofágy jsou buňky našeho imunitního systému, takže my vlastně zvyšujeme tu imunitu. Takže to je procentuální účinnost, kolik procent tam těch beta glukánů je v tom extraktu, to je jedna věc. A druhá, ta, bych řekl, jako ta důležitá, o který jsem předtím nevěděl, je ještě čistota toho beta glukánu. Hmm. A říkám, co to jako znamená, nebo jak se určí ta čistota, na čem to závisí vlastně, jo? Tak to závisí na tom, uh, podle toho, kde ta houba roste, mm -hmm. jestli roste, tady v České republice, na Slovensku, nebo v na jakým podobným pásmu, a samozřejmě Čína na to je dneska nejlepší, jo, protože bavíme se tady celou dobu o tradiční čínské medicíně, z Číny to vychází, že jo, má to tradici 40 let, takže záleží na podmínkách, kde ta houba roste, Nehledě na to, že ta houba má tu vlastnost, že ona do sebe dokáže natáhnout všechno z okolí. Jo, když budu mít kontaminovanou zem, vzduch, já nevím, půdu, tak ta houba to do sebe natáhne. Takže záleží, kde ta houba roste, podle toho se určuje ta čistota ta toho beta-glukánu. To je jedna věc. Pak záleží, jestli ten extrakt se dělá z plodnice anebo z mycelia. Plodnice je ten klobouk. Mhm. Mm jo. A je vlastně takový jako to, to, jako to podhoubí. Takže my bereme extrakty z toho, z toho, z plodnice. Mm -hmm. Jo. Pak je třetí aspekt, jak ta houba dlouho roste jestli sklízím už třeba po dvou letech, po pěti nebo po deseti. Jo? Ta houba není věčná, ona má taky nějakou svoji životnost. Třeba u té houby rejšič déle jako je, roste, tím je kvalitnější, se dá říct. A čtvrtá věc, já jsem si teda naivně myslel v Číně, že půjdem do výroby a já uvidím les a tam uvidím ty a někdo tam jako sekají z těch stromů mačetou ty houby. Není to tak, tam jsou jako obrovské skleníky, kde vlastně ty houby rostou, dělá se to takhle jakoby průmyslové, nemůžu si představit, že by to tam jako fakt sbírali v lese. No v takové velké míře asi by to nefungovalo. To, no přesně, to je dodavatel, který dodává do celého světa, jako, takže to se všechno pěstuje dneska takto. A záleží, kde ta houba roste v tom skleníku ještě. Jestli je roste z nějakých, jako ze země, nebo z nějakých kvádrů, z nějakých pilin, mi říkali, anebo jestli roste z kmenu stromu. Mm -hmm. A tam, jak jsme byli my, tak tam to právě rostlo jako skmenou stromu. To znamená, že vezmou kmen stromu, dají ho tam na zem a z toho to vlastně jako ta houba roste. Takže tady ty všechny věci, co tu říkám, ovlivňují právě kvalitu toho samotného extraktu. A to je důležité. A já jsem rád, že jsem to viděl a že na to dokážu dneska odpovědět. Tane, slyšela jsem, že máš jednoho vzácného odběratele a to je bývalý prezident Miloš Zeman. Jo, jo, je to tak. Jste docela pobavil, protože my známe jeho přístup ke zdraví výživě. To, to jste se asi zde dozvěděli z Instagramu, kde jsem mohl zveřejnit jeho fotku. Ano. Jo, mě to teda jako překvapilo. Bylo to tak jako všechno to takovou, takovou náhodou, protože můj kamarád, který s ním píše knihu, on teďka má, nebo měl chřest knihy, kde píše o svém jako životě politickým a tak dále, tak mi napadlo, jestli by třeba nechtěl vyzkoušet med. Ano. Jo. A on jako na to kejvnul, řekl, že určitě, že jako po jeho zdravotních problémech se chce dát jako dohromady. Takže si to vzal, dokonce jsme udělali i společnou fotku, řekl, že to můžu zveřejnit, že můžu říct, že každé ráno, když stane, že se dá žičku medu. Jo. Takže nás i pozval na, na tu křest, jo. jsem ho poznal osobně a jsem rád za to, že máme takovouhle v zásnou referenci. Ano, jo? to určitě. On je spokojený a užívá, oba dva užívá, jak ten bylinkovej, tak má k bylinkám blízko, že jo? Tak, Těm tekutým obzvlášť. <obzlaždý> Těm bylinky jsou moc dobrý. Tak se mu líbí i ty, i ty houby samozřejmě. Mm -hmm. Takže to je takový, jakoby naše čerstvá reference, známá. Ale mám teďka ještě jednu dobrou referenci, skutečně dobrou. Mm -hmm. A můžu jí říct, mám to povolený a máme to i podložený. No, no. Když jsem byl vlastně v Číně, tak mi volalo furt jedno telefonní číslo. A já jsem to jako nezvedal, většinou jsem to přehodil na naši asistentku. A přišly mi nějaké SMSky, volejte, je to důležité. Takže když jsem se vrátil v Číny, jak jsem jako zjišťoval, kdo to byl, co to byl za člověka. Byl to, můžu to říct, byl to pan Radko, Můžu říká příjmení, pan Radko, on žije teda v Německu. A je to člověk, který je doktor, v tom to bylo zajímavý. A on pracoval tady v Praze na Homolce a pitval lidi. On byl patolog. A vyprávěl mi, jako ty, teda i příběh jako z toho pitvání. To bylo jako velmi zajímavý. To je jako úplně na jiný pořad teda. Ale, ale, říkal mi právě, že on ví, co dělá s lidma nemoc. On pitval lidi, kteří umírali třeba na rakoviny nebo co měli cirhozu jater, takže on ví, jak vypadá cirhoza jater, on ví, jak vy, co udělá třeba kouření jeho s plícem a rakovina s mozkem a tak dále, takže tohle mi všechno jako říkal, že to je zajímavé, že on to zná nejenom z té teoretické části, ale zná to i jako fyzicky, že to viděl. Mm -hmm. jo. A říkám, dobrý, tak a, a jako, o co se teda jedná? A on ve 20 letech, bylo kolem 20 let, tak mu zemřeli rodiče při autonehodě a zbyl jenom on se sestrou. Jo? A on říkal, že takhle v jeden okamžik jsem se stal mámou i otcem. Mm -hmm. To bylo jako hrozný, to bylo, já vím, co asi prožíval, když mě teda umřela sestra, ale nevím, jaký by to byl, kdyby umřeli rodiče. Jako je to šílený, jo. A on se o tu sestru staral, samozřejmě. On studoval vlastně medicínu, potom pracoval na té homolce a tu sestru tam jako zaměstnali. starala se o ní. problém nastal, v okamžiku, kdy jeho sestra se nešťastně zamilovala a ona ten rozchod nešla tak těžce, že poprvé teda jako neúspěšně spáchala své vraždu, naštěstí jako jí pomohli za minutu 12. A když se z toho nemohla stále dostat, tak po druhý už si ten život bohužel vzala a zemřela. A tohohle Radka to jako velmi zajímalo hodně. A on propad alkoholu. Říkal mi, že pět let stop nonstopil. On je, on je slovák, teda, takže oni slováci říkají, že udržou hladinku. Takže on fakt jako každý den jako pil alkohol a jako těžce. On říkal, že se si naučili žít a že ani by, by se to na něm nepoznali, že pil tolik alkoholu. Ale někdo se to musí projevit, že když člověk pije alkohol a vlastně teď před Vánocema, minulý rok, tak jako hodně skolaboval, udělal jsem mu zlé. Přijela záchranka a zjistili mu, že má na 98% poškozený játra. A řekli mu, že kdyby takhle žil ještě měsíc, tak dostane si rozu jater. To už je konečná. Protože játra jsou jediný orgán v těle, co se dokáže zregenerovat. Jo? A on spolu toho lékaře ví, že když člověk, to tom říkal on, když by pil alkohol pět let v kuse a chtěl by, aby se ty zregenerovali zregenerovali do původního stavu, tak by neměl pět let pít vůbec. A lékaři mu teda řekli tady tu smutnou diagnózu, že musí okamžitě, ale okamžitě řešit svůj život, takže šel jako domů. A doma našel manželku, že jo, prostě zdrcenou řekla, jako, že jestli takhle půjde dál, takže jako od něho odchází. A ten večer ta manželka sedla k počítači a našla na YouTube video, kde já hovořím o tom, že mi zemřela sestra na rakovinu a že jsem se rozhodl pomáhat druhým. Jo? Takhle se vlastně ten příběh je. A i to nadchlo, protože ten Radko přišel taky o jako sestru. Jo? Viděla tam nějakou jakoby, podobnost, schodu. Mm. To video si schvídla, velmi jí to zaujalo. Šla pro něj, zbudila ho, koukly na to spolu a on si objednal druhý den u nás ty výrobky. My jsme mu je poslali, já jsem v té době nevěděl, kdo to je, jako nějaký Radko. Jo? A po třech měsících, když, mu, když, už mu vlastně ten med, tak šel na kontrolu, cítil se lépe mnohem, více energie, nic nebolelo, ani neměl chuť na alkohol. Tak, doktor mu řekl na těch výsledcích, že jeho játra se dostali na úroveň 20 letýho kluka. Říkal, že to je neuvěřitelné. Říkal, Dané, z pohledu lékaře a praxe je to téměř nemožný. I ten lékař se ptal, jako, co jste dělal, co se změnilo. Říkal, ne, no tady dávám si třeba ukazný obyv medu. To je celý. A tohle tu informaci mi jako nutně chtěl zavolat. A říkal, mám to potvrzený, řekni to veřejně, já jako si za tím stojím. Tak to je jedna reference od jednoho člověka. A tenhle ten samý člověk, to mi tenkrát neřekl, měl čtyři cysty, ještě ten pan Radko. Nevím, kde přesně měl, a tu jednu cystu měl následně bříšní. A on mi říkal, z pohledu doktora ti můžu říct, že cysta na bříšní se nedá operovat, a většinou to je počátek rakoviny. A on jak potom si u nás objednal další med a začal to jíst, tak mi volal, je to minulý týden, myslím, že to je, nedávno. A říká, zase ten samý scénář, telefonoval furt, zvedl jsem to, už jsme si potýkali a říkám, Radku, co se děje? A říkal, Dané, mám úplnou pecku. V levé ruce držím papír z januára, kdy mi našli v těle čtyři cisty. Tam, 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 tam. Jedna je následnice břišní, tam je i velikost té cysty, jak je velká. A v pravý ruce držím papír od lékaře, kde je potvrzení, že tři cysty mi zmizely a ta jedna cysta na se břišní má už jenom 3 mm. Takže jako neuvěřitelný. Říkal prostě, hrozně mi děkoval, chce, abych za ním přijel, protože on žije ve Frankfurtu. Takže těším se na to, až si udělám čas a půjdu za ním, ale tady ta reference jako mě úplně nadchla. Jo, je to až neuvěřitelný. To je, obzvlášť, když je to od odborníka, že? který vlastně v tom žije každý den, nejenom, že teda pitvá, ale že je mezi doktory, kteří vědí, no. že takhle rychle zregenerovat játra. No, on už to teda jako... zázrak. On už to nedělá, on se potom odstěhoval, ale je fajn slyšet od takového člověka, který jako je vystudovaný, tak mi to jako velmi potěšilo, hmm. tady ta reference. Jo. Já myslím, že takových referencí máš mnohem víc na internetu. Máme, máme spoustu. Já to tady ani nemůžu úplně jako zveřejnit, protože furt k tomu musíme přistupovat, jako, že to je potravinový doplněk. Jo, to, že v Číně ty extrakty používají jako léky oficiálně, léčivo. Tady my, vystup, my, tady, my tu takto nevystupujeme, my říkáme, je to prostě potravinový doplněk. Musíme používat dovolný výrazy, že který máme jako určený evropskou směrnicí. Hmm. Bohužel je to tak. Na jednu dobře, protože těch doplňků je tady tolik, že kdyby si lidi psali cokoliv, tak eh, podle mě by se nebali potom napsat eh, lék na rakovinu jo, a takové věci. A pak by si to lidi chytli a jak by to dopadlo. Jo. Takže na jednu stranu si myslím, že to je fajn z tohohle důvodu, na druhou stranu některé věci skutečně fungují a je škoda, že o tom třeba lidi neví. Mm -hmm. jo? Přesně. A právě ty dobré věci, které v té Číně oni umí vyrobit, tak tam je eh, v Číně normální, že kombinují Západní medicínu s tou východní. Jsem to je úplně běžný. Mm -hmm. no, u nás ne, u nás si lidi musí, jak se říká, dohledat sami nebo zakugulovat trošku. No, my bychom taky mohli napsat na internet, co umí rejši a čaga a k čemu se používá a říct třeba ty zkušenosti lidí, ale nemůžeme. Jo? Takže e, šikovnější lidi si to musí prostě dohledat sami a pak se rozhodnout, co chtějí užívat a jakou vůbec toho jejich léčení oni zvolí. Je to na každém. Vy tedy máte dohromady už e, tři, čtyři druhy medu. Optimal ne, nemáme, nemáme, Nemáme tady extra. Ano, a pak to stalo... máš v krabice, ví, tam v té krabičce tam. A pak jsou tady ty dvě čokolády, které jsou vlastně stejné, ale je to v čokoládě. Jenom ještě bych chtěla na závěr připomenout, že máš vlastně e, máš detox. Uh -huh. To je Vital. To je ten vitál a to je, je, je na detoxikaci organismu. Jo. To je na pročištění i těch jater? Nebo Taky, je tam, je tam kurkuma, je tam černý bez, nebo kurkuma, ne, je tam extrakt z kurkumy, je tam extrakt z pelinku, což je aktivní látka artemisinin a černý bez, nebo extrakt černého bezu. To má všechno jatra rádi. Tohle to, no. <laughs> Když se bavíme o jatry. Ano. Funguje to perfektně jako antioxidant, je to hodně teda, silný, proto je tam ta pauza. Takže dobrý člověk, co se to zakoupí, tak aby si přečetl návod. Ano. Jo. Takže to je velmi silný antioxidant a k tomu máme potom výrobek, ten extra, kde jsou jenom dřevokázný v medu a potom tady ten optimal, co tu máme na stole, kde je navíc ještě hloch obecný. Mm -hmm. jo? Tohle to vzniklo tak trošku e, spontánně, kdy já jsem si četl vlastně, e, na co lidi nejvíce umírají jo, na světě a je to, je to na kardiovaskulární onomocnění, Je mm -hmm. nejčastější příčina vlastně smrti. To znamená srd, srdcovo choroby a nevím, infarty a takové věci. Na, na, to je dobrý ten hloch. Aha, tak se to zakomponoval sem. Jo. A ty semínka z brokolice plánuješ dát kam? Já si myslím, že to je otázka chviličky, kdy to mm -hmm. začneme jakoby nabízet a to bude právě v produktu extra. Mm -hmm. Takže tam bude směs. To je tady to. Tak, jo. to, to jsou jenom houby do Ano. Ale bude nový produkt, kde bude extra a extra plus. Jo, a extra plus, kde bude to plusko, tak bude navíc ta brokolice. Ano. Jo, a to bude právě určený pro, jak jsem říkal, pro lidi, co mají třeba, nevím, Alzheimer, Parkinson, problémy třeba s mluvením, s nervovým systémem a tak dále. Uh -huh. Takže tohle je to ideální pro vyčištění organismu, Tohle je to ideální pro imunitu. Tak, imunitu ano. můžeme říct. K tomu jsou alternativy ano. v čokoládě. ano. A pak máme ještě ten extra plus s tou mm -hmm. brokolicí a pak ještě máme dva čaje, zelený a půl čaj. No. To je takový doplněk, protože... Uh, a ty jsou teda úžasně silný. Jsou hodně silný, mm. jsou jako Most dobrý, dobrý Ne bařím. nedovezl z Číny čaj, že jo, Číně jsem na to jako experti. A spoustu nám říkalo, jako, že, to, že jsme někde říkal, že se můžeme dávat do čaje a jestli čaj čaje jako neumíme taky sehnat, no takže... To je takový spíš doplněk, ty čaje. Mm -hmm. Takže to je vlastně naše celkový portfolio, ale jak jsem říkal, my se snažíme furt jako hledat nové věci a těch věcí je tam v té Číně jako spoustu. Já bych mohl jenom vymýšlet a zjišťovat a studovat, ale ono to tak jako rychle nejde, musíme postupně, ale ty možnosti tam jako jsou obrovské, oni to fakt umí. V těch firmách, co jsme byli, tak ono se říká, že to, to se ti rozbilo, no to je určitě Čína, jako u, u extraktů z hub, anebo u těch bylin to neplatí. Jo, oni prostě umí uh, tu čínskou medicínu ovládat, prostě ovládají nejlím na světě. To je pravda. Jo. Oni dokážou udělat extrakt téměř ze všeho. No. Od zvířat přes rostliny. Jediné, co tam nefrčí, je alkohol jako v Číně, no. To už jsme taky zjistili tam, to jsem to říkal minule. Tak. Že oni nemají, oni jim chybí nějaký enzym na odvolání alkoholu, mm -hmm. takže tam jako jsem, ten vůbec nepije. Já jsem teďka donesl dárek mu jako Becherovku. Byly je ten můj kamarád, byli je jako jeho jméno, jako evropský, on se jmenuje jinak, to bych v životě nevyslovil. Už deset let se to učím a když budu říkat byli. Prostě uzavřeme to takhle a on si jenom čuchnul k té Becherovce a jsem poprvé viděl, jak Číňan změnil barvu na zelenou. Protože to bylo fakt jako pro něj hodně silný a já si myslím, že tím manželka dneska, že ho používá jako tu Becherovku jako odlakovač na nechty, podle mě, že to uvěr, jako pít nebudou. Protože fakt... Netvářel se na to úplně dobře, ale říkám, tak je to prezent od nás. Já jsem teda od nich dostal různé bylinky a kořeny, jakoby ženčenů, taky v jeských krabičkách. To je vidět, jako, v čem jsme dobří ty státy, jo. oni mi dávají byliny a jim dávám alkohol. Jo. Takže jako potěšil se, no, ale pít to určitě nebude. Jo? se s tím bude čistit motor. Já říkám, jako řadidlo může používat na čištění něčeho nebo tak. Jako a to byla Bechrovka, to má, já jsem říkal, že máme i silnější jako alkoholy. To, on vůbec nechápe, jo. On říkal, že kamarád si dal dvě piva a dva dny marodil, jako že ležel. Jo, že měl takovou kocovinu, že my jste jako volali záchranku pomalu. A jako ono to zní jako srandovně, jo. Ale je to, to pravda. Protože já, když jsem si jako poprvé v restauraci, eh, chtěl jsem si prostě odreagovat, že si tam pohár vína, skleničku vína. Mají to švestkový takový to tak mi donesl takovýhle nápověj lístek v obrovské. Já jsem tam jen takhle jel a všechno nealko, nealko, nealko. A dole, úplně dole, víno, nějaký francouzský, bylo to v anglicky. Aha. Říkám, tak tady, tady, asi nemá smysl něco vybírat, že je tam jenom jedno víno, tak říkám, já si tam toto. A ještě si tam teda uh, karafu vody. Ta vodu donesl za, za minutu a tak asi 20 minut a byl nikde s tím vínem. Říkám, kde je? A ten přišel takhle, donesl takovou láhev, úplně zaprášenou. Úplně, jako, ne, ale ne, že byla archivní, ale prostě asi to jako nepijou, tak byl schudák z toho jako je rozaštý. já jsem musel jako ten prach sundat, abych říkal, co to je za víno, aby se neotrávil. A podle mě jsme byli jako první uživatel vína po, třeba po roce, podle mě. Jako, to tam mě jako měli jen tak, aby tam něco bylo, ale to tam fakt lidi jako nepijou. Oni tam byli takový to šveskují, jako u nás v restauracích nabízí, to mají, ale to není jen. žádný víno, že jo, to je taková šťávička. Majta, no, mají tam i pálenku prostomka. jako z rýže, jo, ano. to jsem tam viděl, oni pálí z rýže hodně, ale říkám, ten alkohol tam prostě jako nejede, no. A jak jsem tu říkal o tom, že tomu panu Radkovi, že pomohlo ten extra, jo, na, na mm -hmm. regeneraci těch jater, tak zase nechci, aby to zněl nějaký návod, aby teďka všichni vaši diváci cest k sobě začli chlastat, pít a řekli si, tak stejně, máme, máme tady extra, tak co, tak si dáme, jo. jo Není to návod pro alkoholiky, jako jo. Každý tělo je jiný a někoho to musí fungovat, někoho ne, takže ať to lidi vědou trošičku jako s rezervou, aby jsme jako tady ne, nedali návod, teď můžeme všichni pít, protože máme tady extra, jo. Jako že si dá skleničku a potom lžičku, jo. No, že si, že si dá panáka a to hned si Uchvědět dá met a to v pohodě. Jo, takže tak nechci, aby to takhle věc mělo, jako. Dobře, my tě rozumíme. <laughs> takže, takže, takže to jsou moje zážitky z Číny, no a budeme se furt snažit jako, hledat nové věci. Mm -hmm. Za to ti moc děkujeme a když bude cokoliv nového, určitě se dostav, protože nás to zajímá a všechno, co je dobrý pro zdraví a obzvlášť tvý produkty. Já budu jedně rád. Jsou takový boholibý, taková boholibá činnost. Tak děkuji za příjemný rozhovor, doufám, že se tě trošku pobavilo i no to s nás určitě pobavil. Měj se krásně a moc děkujeme. Jo, děkuji.